Vážení diváci, milí posluchači, vítám vás u dalšího dílu mého podcastu. Já jsem si dneska připravil speciálního hosta, člověka, se kterým spolupracuju poměrně dlouhou dobu, Štefana Tellingera, člověka, kterým mi život přihrál před nějakým až 7 lety. Já jsem hrozně rád, že jsem ho potkal, protože je jednak inspirací a jednak člověkem, který dodává klid mému podnikání v rámci GFS a řekl bych i v nějakém přesahu i v životním klidu. Takže díky, Štefane, že jsi dorazil, že jsi na to udělal čas, protože vím, že ty práce a všeho, co děláš okolo, je poměrně hodně. A já se tě rovnou zeptám, jak jsi se vůbec ty dostal k financím, protože ten tvůj příběh je poměrně zajímavý, já jsem ho slyšel, vždycky si ho rád poslechnu a byl bych rád, kdyby ho slyšeli i moji posluchači. Tak v každém případě v prvé řadě děkuju za pozvání, já jsem ho přijal určitě rád. A co se týká té mé cesty a jak jsem se dostal k tomu oboru, kterému se věnuju, tak to je takové složitější. Určitě na začátku, v době, kdy se člověk rozhoduje, protože bude něco v budoucnosti dělat, tak mě určitě nenapadly finance. Patřím do kategorie těch husákových dětí, takže někdy, když mě bylo kolem 18 let, tak jsem chtěl být leteckým konstruktorem, tak jsem šel na techniku. Potom jsem zažil 89. rok a všechny letecké továrny se pohybovaly na hraně toho, že zkrachují. Takže jsem přemýšlel, co budu dělat a... To úplně na živou bytí nevypadá to. To nevypadalo to úplně dobře. Takže jsem pojal myšlenku, kterou mi vnuknul můj spolužák, že budu velký auditor. A když jsem se zeptal, co pro to potřebuju, tak řekl, musíš být ekonom. No tak jsem šel ještě na ekonomickou školu. No a jako první někde zaměstnání bylo v auditorské firmě, kde jsem si myslel, že teda je to správné, co chci dělat. Mm-hmm. No ale v té době moje sestra začala pracovat jako finanční poradce pojišťovny Nationale Nederlanden. Mm-hmm. A už mi říkala, hele, když mi dohodíš klienta, tak já ti dám nějaký peníze. A já jsem mi říkal, no to v životě dělat nebudu. Pojišťovák to ze mě nebude. No ale uplynul necelý rok a já jsem zjistil, že nejsem byrokrat. A to nejsem doteď, prostě mě ty papíry úplně nebaví. A zjistil jsem, že mi víc jde dneska moderně, ano, dneska bych odborně řekl, ta akvizice. Akvizice, ano. Prostě ukecat nového klienta, to mi šlo i v té auditorské firmě. No a když mi řekla, jedu se pobavit o možnosti práce pro penzijní fond Nationale Nederlanden, jsem říkal, je dobrý, nevím, co je penzijní fond a nevím, co to je marketing, nevím, ale, co jako, je Nacionale, ale zajedu se tam pobavit. No a slovo dalo slovo a vlastně v listopadu 1994 jsem nastoupil v Praze do ještě tehdy neexistujícího průmyslového penzijního fondu, který vlastnilo Nationale Nederlanden a vlastně byl jsem od počátku toho, kdy se ten penzijní fond tvořil. A to je ten můj začátek v té branži finanční. Mm-hmm. Takže jakoby přechod ze zaměstnání na řekněme OSVČ, nebo já nevím. Ono to nebylo úplně tak jako jednoznačně, že to bylo hned na OSVČ, protože vlastně ten penzijní fond ještě neměl ani licenci, takže na začátku mi řekli, hele, postarej se o to, abychom tu licenci měli, což se nějak jako povedlo a někdy v březnu 95 ten fond tu licenci dostal. No a pak mi řekli, jdi a prodávej a řekli mi, tu obchodní činnost budeš dělat jako na IČO. Takže já měl malý nějaký zaměstnanecký poměr a vedle toho jsem měl IČO, na které jsem jako dostával provize za to, že jsme prodávali penzijní připojištění tehdy. A jak se to prodávalo tehdy, nebo jaké byly prodejní techniky? No to bylo jako úplně jiná doba. Vlastně stačilo tehdy, aby člověk dělal ve financích, tak mít nějaké IČO, jakékoliv. Vlastně nebyla žádná regulace,
takže kdo uměl psát a číst a měl IČO, tak mohl prodávat od pojištění přes penzijní připojištění úplně všechno. Aha. No a já jako v uvozovkách neskušený, neprošel jsem žádným školením, tak mi řekli jdi a prodávej. Tak mě nenapadlo nic jiného, než jsem si říkal, hele, přece nebudu dělat ty smlouvy po jedný, to je hrozná práce, protože ty provize byly malý, jo. Uh-huh. Já jsem pojal myšlenku, že to budu prodávat firmám. Uh-huh. Takže jsem zavolal do první firmy podle zlatých stránek, protože internet nebyl. A to by mě zanechalo hroznou stopu, protože mě, jak to dopadlo, to je asi jako logický, že jo. Byl jsi jako s poděkováním. Slušně, ano, byl jsem odmítnut, když to řeknu slušně. A ten den jsem už jako nevytočil číslo, protože jsem toho měl jako poměrně plnou hlavu a přemýšlel jsem, jestli to je pro tebe jestli to je pro mě vůbec. No. Pak se to tak jako ve mně nějak zlomilo a Segra do tebe trochu... Ne, vůbec. Já myslím, že to bylo tak, že jsem nad tím přemýšlel a řekl jsem si, že vlastně je to úplně jedno. Když zavolám někomu, koho neznám, tak i když ho potkám na té ulici, tak vlastně nevím, že to byl ten, komu jsem volal, a on taky neví, že jsem to já, koho vlastně... Poslal někam. Ano. A to mě uklidnilo. Okay. Jo? Takže potom jsem už jako volal, a už to bylo jako jednodušší. Aha. Ale školení žádný nebylo, to bylo až později, takže já jsem si prošel tím, že jsem si to musel jako sám vyzkoušet. Žádný know-how ti nikdo nedal na začátku, řekli, tady máš smlouvy a... Ale o to víc si pamatuju na první úspěšný obchod, to bylo krásný. To byla firma někde na Vysočině a vím, že jsem tam přijel jsem tam nějakou Fabí nebo čím a před tou firmou stál Xedos 6, tehdy jako krásný auto. Majitel byl ředitel, teď jsme mluvili o tom penzijním připojištění, on měl zájem pro ty lidi něco udělat a říká mi, co mám s váma dělat? Vy jste tady teď, po vás přijde z penzijního fondu z Vyšehrad a nějaká příbuzná, nevím jaká, říkal, že dělá v české pojišťovně. To jsem říkal, to asi nedopadne. To nepřebyl. To nepřebyl. A o to víc jsem byl potěšený, když mi zavolal za 2 dny a řekl, že teda si vybral nás. Aha. Tak jsem se začal... A víš proč? Nebo to nevím, prostě si vybral nás. Síla osobnosti. Ano. A když jsme jako měli sepsat ty smlouvy se zaměstnanci, tak říkal, že to udělá jeho mzdová účetní a opravdu za týden mi převezl v takových těch deskách svázaných 210 sepsaných smluv, takhle mi je dal. Celý obchod byl jako hotový, to bylo úžasný. První obchod ještě takový a ještě takovým způsobem to mě hrozně jako nadchlo. A ty jsi zmínil ty provize, jaký byly teda, nebo jako, že v dnešním světě samozřejmě asi úplně... Ale maximální provize pro obchodníka jako byla někde na úrovni 200% z měsíčního příspěvku. Takže za 500 000 korun. A firma, která jako dělala nějaký výkon, tak tehdy dostávala 250%, který rozdělovala do struktur. Takže bavíme se o tom, že za 500 to bylo 1250 korun. A to byly velký provize. No tak v dnešním srovnání je to trochu málo. No tak ono je zajímavý si říct, kolik byla provize za životní pojištění tehdy, že jo? A to? No třeba nejvyšší provize za kapitálovku v Nacionále Nederlanden za 20 letou byla 42% z ročního pojistného. Takže dneska, že se pohybujeme 220, 200, někde 230%. Tak je to 5krát tolik dneska oproti tomu, co bylo v tom roce 94-5. Nehledě na tu úložku, nebo ta úložka je, jaká je vlastně, jako když to vemeš celou tou tvojí kariérou, jako přispívají lidi dneska víc, jsou ochotní jako... Je to, já myslím, že tak, jak narostly i příjmy, tak rostlo i pojistné, ale myslím si, že ty příjmy rostly výrazně rychleji než pojistné na životní pojištění. Jo. Řekl bych, v těch 90. letech a někde na přelomu toho tisíciletí jsme se pohybovali s průměrným pojistným na úrovni 6 000 ročně. To znamená, řekněme, těch 500 korun.
měsíčně a to byla taková jako průměrná pojistka. Samozřejmě byly pojišťovny jako Nationale Nederlanden, která dělala výrazně vyšší průměrné pojistné. Dneska, když se na to podívám, tak to průměrné pojistné je, řekl bych, někde kolem 1500 měsíčně, 18 000 ročně. Takže to je 3x tolik, ale myslím si, že průměrná mzda rostla rychleji než to průměrné pojistné. Ale zase na druhou stranu, dneska jsou to čistě rizikové pojistky, tehdy to byly s převahou rezervotvorná životní pojištění, takže ono se to nedá úplně srovnat, protože dneska vlastně je to 18 000 ročně čistě do rizika, což tehdy bylo výrazně méně. Takže já bych byl v tom porovnání jako lehce opatrný. Ok, když se vrátím k tomu začátku, co byl ten motiv toho, že si teda do toho šel? To byly peníze, ta příležitost? Nebo vysvětloval ti někdo, hele, jsou tady jako, je tady x tisíc obyvatel, který teda asi ty penzíka neměli, že jo, ta doba taky jako je dneska jako nesrovnatelná v téhle. Ne, já myslím, že to bylo takový spontánní rozhodnutí v tom, že jsem nechtěl zůstat už jako v tom oboru auditora účetnictví a řekl bych těch hor faktur, který člověk musel zkontrolovat, protože to opravdu jsem zjistil, že sice ne, že bych to nezvládl, ale byl jsem z toho neúplně pozitivně naladěn. No a tohle byla taková jako zvláštní příležitost, že jsem cítil, že je to něco novýho. Začínalo to někde tady a tak to bylo takový spontánní rozhodnutí nastoupit do něčeho, co tady ještě není a třeba jako využít té příležitosti být úspěšný. A nějaký zlom vnímáš toho, že kde jsi řekl, jo, to je to ono, v tom jsem se našel, byl to teda byla to ta firma s tím balíčkem 210 smluv, nebo? Ne. Já nemyslím, že to byl zlom. Já v momentě, kdy se začalo jako dařit, jo, tak vlastně už jsem ani nepřemýšlel, že bych dělal něco jiného. Jo. Takže ono to přišlo relativně rychle. Tak já myslím, že ten rok 95, na tom začátku to bylo hodně práce, ale pak už jsem nikdy ani nepřemýšlel, že bych dělal něco jiného, nebo že bych šel, nevím, pracovat do oboru třeba zpátky do toho strojírenského, nebo zpátky k nějakému auditu. To mě vůbec nenapadlo. No, takže pak už to bylo, čím déle jsem v tom oboru působil, tak jsem si uvědomoval, že třeba jsem něčeho dosáhl, za mnou jako byly vidět nějaká čísla, nějaké výsledky a vlastně jsem říkal, Asi mi to jde. A proč bych měnil obor, když mi to tady teď jako funguje a jde. Šéfce, drž se svého kopyta, co? Já to mám taky tak, no. Že si říkám, když to člověku nějakým způsobem funguje, tak buď nohama na zemi a to. Ale ten můj start byl vlastně jako dost podobný, tak nějak jako to přišlo. Představa o tom, že budu dělat finance, pojišťovnictví, to jako taky jsem teda tím nesnil půlku svého života a přišlo to a jsem rád, že to přišlo. No. Já myslím, že to tak jako mělo být, jo. Já bych řekl, že ten profesní život jako přináší takový ty jako úspěchy a mezi tím takové ty neúspěchy, že člověk začíná téměř jako znovu a já jsem i v tom oboru jako nepatřil k nějakým jako střídačům dresů, takže vlastně jsem za těch, ono to v listopadu bude 30 let, jo. Takže za tu dobu jsem vlastně vystřídal jenom Nationale Nederlanden ING, pak Generali. No a vlastně 2015, když jsem skončil v Generali, tak už jsem ani nepřemýšlel, že bych se chtěl vrátit někam zpátky do nějaké mezinárodní společnosti a řekl jsem, že už jako je nejvyšší čas začít podnikat zcela vážně a začít budovat něco, co bude dávat smysl dlouhodobě. Proto jako OK klient a proto jsem tady dneska. Takže vlastně ani to rozhodování nebylo složitý, bylo to v podstatě jako spíš daný. Bylo daný, že nechci zpátky jako do nějaké korporace
a jenom chvíli jsem přemýšlel o tom vlastně, jak bych chtěl začít to podnikání. No, jestli úplně sám, anebo se v úvozovkách k někomu připojit a řekněme spojit ty síly a být jako rychleji úspěšný. No a to se povedlo. To se povedlo. To už můžeme dneska říct. Ano. A ono to logicky... Byť společník ten pocit nemá, to taky můžeme říct. Ne. Tak já bych řekl, že ta soutěživost a posunování těch cílů je společný, co máme s Radkem. Každý potřebuje svýho soka. Ano, a takže jako to rozhodování bylo jednoduchý lidsky. Mě nejvíc vyhovoval Radek, který dlouhodobě říkal, že si skončím a nebudu součástí OK Holdingu, tak jsem si jdem smrti. Takže už se nikdy neuvidíte. Takže jako bylo to tak, že když jsem skončil, tak jsem zavolal jako domů ženě. Druhý, mám volno teďka. Ano, druhý byl Radek, tomu jsem volal a říkal jsem, hele, asi to tak dopadlo a má to tak být, tak pojďme se zkusit pobavit, jestli najdeme nějakou společnou cestu. No a to se jako povedlo a dohodli jsme se a dneska jako myslím si, že nám to funguje dobře a že všechny ty společnosti v rámci holdingu těží z toho, že ta skupina roste ve všech oblastech, v kterých se jako snaží být aktivní. Čím si to vysvětluje, že vlastně jako celá ta skupina roste? Hele, jako já si myslím, že... Je to tou soutěživostí? Ano, já to tak vidím, jo. Že vlastně člověk, pokud podniká, tak v momentě, kdy se uspokojí tím, že do něčeho dosáhl, tak to je přesně ta chvíle, kdy jako začne mu to nefungovat. Protože ta soutěživost a to, že se snaží obecně v tom podnikání člověk jako si stanovovat vyšší a vyšší cíle, tak ho nutí k tomu sledovat, co se na tom trhu děje, co dělá konkurence a vlastně to své podnikání držet na té co nejvyšší úrovni, aby byl v té konkurenci obstál. Takže z toho důvodu si myslím, že to máme jako společné a že v těch oblastech, v kterých jako jsme aktivní, tak platí to, co jsem řekl a neznamená to, že na začátku si stanovíme cíl, že chceme být největší na celém světě, ale dáváme si takový cíle, na které dohlídneme a snažíme se je splnit. Takže si myslíš, že je to vlastně svým způsobem definovaný takovým tím jako přístupem k té věci, že vlastně každý ten člověk v rámci toho holdingu má něco nastaveného a chce tu věc posouvat dopředu a že je to pravděpodobně postavené na nějaký pracovitosti, úsilí, času, který do toho jako vkládá. Aspoň tak, jak já vnímám vlastně všechny ty persony v rámci těch firem, tak mi přijde, že vlastně jako všichni jako tomu obětujou hrozně mnoho vlastně jako v porovnání s některými konkurenčníma společnostma nebo podnikatelema. Tak, ale já myslím, že to tak jako musí být. Jako v podnikání jako já nebo neznám úspěšné podnikatele, kteří by se svému druhu podnikání nevěnovali výrazně víc než jako běžný člověk, kterému stačí to, že v uvozovkách se slušně uživí. No já s tím souhlasím. Já si myslím, že vlastně jako dneska, byť nepodnikám tak dlouho jak ty, tak to dneska vnímám tak, jako, že je to vlastně taková spirála, že buď to jede nahoru a točí to pořád jako spirálu nahoru a zvětšuje se to, anebo se zastavím, ale není to tak, že bych si řekl, tak teďka už mám jako dost a vlastně zůstane to na tom levelu, na kterým jsem jako si řekl dost, ono to zase jako jede dolů, prostě buď se ta spirála točí nahoru a nebo dolů, no. Takže... Já to vidím úplně stejně, prostě jako ustálený stav podle mě v podnikání neexistuje. Buď to skutečně roste, anebo to potom pozvolna klesá a to podnikání jako umírá, což
asi nechce nikdo z nás. Každopádně OK klient, jaký jsou plány, vize, jako myšleno pro tebe, tak jakože v tom životě, jakým stylem se chceš ubírat dál. Teďka samozřejmě nechci slyšet, že máš nějaký horizont, kdy tady nebudeš. Ne. Já tak člověk musí být trochu sebekritický. Jo. To znamená, pořád si myslím, že ještě jako mám co té společnosti dát, ale je potřeba, abych si jako zvolil jako ne obor, ale ty oblasti, které jako dávají smysl a v těch oblastech, které vidím, že už dělají lépe kolegové, tak spíš na ně dozírat a pomáhat jim případně radit a nesnažit se jim tam zavazet. Jo, protože ten náš obor, a ty to víš, je jako reálně o mladých lidech. To chceme, aby jako ta společnost měla mladý lidi a je jasný, že ti mladí jako rádi nebo lépe reagují na to, když mluví s někým mladším, než jsem já. A já to tak pozoruju, takže tou tváří prostě musí být někdo jiný. Na druhou stranu, z hlediska věcí, které se týkají řízení té společnosti, toho, co by měla splňovat a toho, abychom byli tím partnerem pro ty naše dodavatele produktů, ať už jsou to pojišťovny, fondy, investiční společnosti, banky, tak to si myslím, že je ta oblast, kde ještě ta moje přidaná hodnota poměrně dlouhou dobu bude a tomu se věnovat budu. Budu se věnovat i tomu, abych měl značný vliv na tom, kam se budeme ubírat, čemu se budeme věnovat. A to jsou ty věci, které si myslím, že jako ta strategie. Využiju, ano, kde využiju ty své zkušenosti, které mám za těch 30 let. Když jsi tady zmínil finanční trh, jak se změnil finanční trh za chvilku 30 let? Z toho pozoruješ, ať už zblízka nebo zdaleka? Já musím říct, že jako ty změny jsou jako poměrně zásadní. A já už jsem to zmínil od toho, že vlastně regulace téměř nebyla. Až do dnešní doby, kdy ta regulace se neustále zpřísňuje a my musíme neustále vynakládat vyšší a vyšší náklady na to, abychom splnili to, co po nás regulátor vyžaduje. A samozřejmě můžeme debatovat o tom, zda některá opatření jsou nebo nejsou smysluplná, nebo zdali bychom nemohli být mírnější, myšleno jako trh. Ale to už je jako věcí vedlejší, to my ovlivníme jenom z části. Takže ta regulace dneska je, myslím, to, co trápí všechny nás, kdo v tom oboru podnikáme. Ale tady bych použil slova jednoho z mých osvícených šéfů, který říká, lépe už bylo. Ale na jednu stranu asi souhlasím, nebo respektive v rámci, když to člověk veme do toho, ten vstup do toho odvětví, ale zase na druhou stranu já dneska vnímám to, že ten trh se ubírá dobrým směrem vůči té službě, tomu klientovi a všeobecně k tomu přístupu, takže vlastně si neumím představit, že by to zůstalo v tom nějakém roce 2008, 2009, 2010, kdy já jsem teda došel s tím živnosťákem a začal jsem fungovat ve financích, takže když se mě dneska lidi mě osobně ptají, jestli si myslím, že je to lepší nebo horší, já říkám, myslím si, že vlastně jako lepší. Takový i to klima okolo těch financí, jak to ty klienti nebo lidi všeobecně okolo nás vnímají, tak to beru jako vlastně, že to ušlo velký kus cesty. Já netvrdím, já myslím, že to je v pořádku. Jo. Ten trh se čistil od těch, kteří uzavřeli nějakou smlouvu jednu za rok a víc se určitě jako profesionalizoval. Ale já si myslím, že to je jenom část z toho, co na nás jako dolíhá ze strany toho regulátora
A tohle to zrovna si myslím to, že se ten trh zprofesionalizoval, je určitě jako správná cesta a regulace, které bylo jako zapotřebí. Na druhou stranu cíl, že se zvýšila kvalita tím, že se zavedly zkoušky, tak to si úplně nemyslím. Jako ty zkoušky pouze jako přispěly k té profesionalizaci, ale pokud jako chceme hovořit o tom, že někdo tomu rozumí a že je finančním poradcem, tak to není jenom o těch zkouškách, ale o tom dalším vzdělávání, které musí proběhnout paralelně s tím, že se člověk připravuje na ty zkoušky, tak aby rozuměl tomu, co tomu klientovi nabízí a aby mu nabízel v daných oblastech to správné řešení. Tak on to ve výsledku musí trochu nasetovat ten trh, aby to konkurenční prostředí mezi těma poradcema bylo takový, že se teda budou chtít i oni sami v rámci tom zlepšování té služby vlastně jako zlepšovat a být lepší než ta konkurence, tak aby si koupili, tak jako je to vlastně všude jinde v restauracích a tak, kukovat jako to chci dělat líp, ale vedle sebe nemám tu konkurenci, ono to je dost stejný téma, jak to štengrování napříč firmama Fuka Holdingu, tak člověk to bych řekl, že jako potřebuje, takže jako za mě bych řekl, že se ten trh ubírá dobrým směrem a uvidíme, kam nás to dovede. Říkáš 30 let, je něco, co by si udělal někdy jinak? To je jako těžko soudit, protože za těch 30 let člověk jako udělal celou řadu nějakých rozhodnutí, kterých zpětně může o nich přemýšlet, jestli bylo nebo nebylo správné a jestli kdyby se rozhodli jinak dneska, jestli by to nebylo jinak. Ale to je jako, myslím si... S odstupem na to člověk vždycky kouká, po válce je generál. Přesně, to nemá smysl se jako tím zatěžovat a je lepší přemýšlet o tom, co teď a co do budoucnosti. A tak já se na to jako dívám, takže já nelituju ničeho v minulosti, co se událo, všechno asi jako mělo být tak, jak to bylo a vždycky to, myslím si, mě aspoň jako přivedlo k tomu, že jsem začal dělat něco třeba jinak nebo nového, ale mám pocit, že vždycky jsem něco to dotlačil. Ano, něco jsem si z toho odnesl. Jo. A co tě motivuje teda, říkáš do budoucna, tak jako řekl bych, že dobře se už máš, říkáš dobře už bylo. Ano. Tak co tě žene jako kupředu neustále, když teda pominu to, ty cíle a srovnávání se a tak. No, ale to je jako hrozně podstatný. Jo? Jako pro mě je to ta soutěživost a toho, že já chci být jako ve všem, co dělám, tak chci být úspěšný. Takže já bych se jako nespokojil s tím, že by... Už je to dobrý. Jo, to neznamená to, že jako musíme dosáhnout toho, že budeme největší a nejúspěšnější. To se třeba nepovede, ale chtěl bych, aby se jako o nás, o společnosti a tudíž jako o mě vědělo, že to, co dělám, tak dělám dobře a že vlastně jako neustále doháníme ty konkurenty, kteří třeba začali dřív než já tady v tom oboru teď, myslím tím OK klient, a že považují tu společnost za velmi dravou a takovou tu štiku na tom trhu. To bych chtěl, abychom jako byli. Tak ono asi nebude mnoho společností, který, když bych vzal poslední 5-7 letku, který by asi rostlo větším tempem, ne? No, moc jich není. Možná bychom nějakou našli, samozřejmě sebekriticky přiznávám. A to je přesně to, pak, proč jako přemýšlím o tom, co jsem měl udělat nebo co udělat lépe, abychom neříkali, že jsme jedni z nejlepších, ale abychom byli nejlepší. Že? Okay.
A jak do toho všeho zapadá rodina a tvůj volný čas, protože toho evidentně úplně mnoho není? Já myslím, že jako je to, já to můžu porovnat. Aha. Myslím si, že je to lepší dnes v OK klientů, než když jsem třeba byl v Generali České pojišťovně. Protože relativně té práce tam bylo jakoby víc, nebo jsi měl ten pocit toho, že bys tam teda měl být, protože... No, já myslím, že ono to bylo jako kombinace. Aha. Jednak takový ten pocit té nepostradatelnosti a za druhý ty společnosti byly, nebo ta společnost byla výrazně větší a tudíž jako ti tví podřízení za tebou chodí s daleko víc problémy, které musíš nějakým způsobem řešit a ono ti pak nestačí ten čas. A čím víc těch podřízených máš, tak... Každému chceš něco dát. Takže musíš nějaký čas jim věnovat a samozřejmě ten čas není nafukovací, takže ho potom natahuješ a trávíš vlastně v té práci výrazně víc času a o hodně času ti berou naprosto neefektivní prezentace a meetingy, ve kterých se mezinárodní korporace ukájí. Jo, porady pro porady. Porady, prezentace, to je jako na denním pořádku a vlastně to je to, co jsem rád, že tady jako dnes nemáme a že když potřebujeme nějakou věc rozhodnout, tak se prostě sejdeme s Radkem, zavoláme si, řekneme si co a jak a 2 hodiny je to vyřešené. Je to vyřešený. Takže to je velmi velká úspora toho času a někdy mám takový jako pocit, že se nad tím zamýšlím a říkám si, hele, jako jestli to je v pořádku, že vlastně jako mám pocit, že míň pracuju ve srovnání s tou korporací. Ale proto mám pocit, že jako... Kvůli tomu podnikáš. Ano. Nebo nám to bylo aspoň slibováno, že by to tak mělo být. No ale tak to je, když to člověk má možnost porovnat, tak to tak jako je reálně. Jo, takže z toho pohledu si myslím, že, a proto říkám, že je to teď lepší, než možná před těmi 8 lety v té korporaci. Takže to je pozitivní vlastně. Jo. No. Máš svůj odstrašující případ, ve kterém to můžeš pořád srovnávat. Jo. Jako já mám takovou hroznou věc, když se vidím před sebou v určitým období, kdy jsem jako říkal, že nevím, kdy si můžu vzít dovolenou právě v té korporaci. A pak to dopadlo tak, že jsem řekl našemu společnému známému Jirkovi Brožkovi, ať mi naplánuje dovolenou, že potřebuji ve čtvrtek odletět a v neděli se vrátit, takže je mi úplně jedno, kam pojedu. Jo. Tak to si myslím, že je přesně to, co nechcem. Když tady mluvíš o tom, co nechceš, svým způsobem do toho patří téma nějakého vyhoření. Setkal jsi se s tím někdy? No, v článcích, v časopise. Já tomu trošku jako nerozumím, ale chápu, že... Mám stejný názor na to, jakože, ale... Chápu, že prostě pro některé lidi může být takový stav opravdu jako hrozný a tím to jako nechci zlehčovat. Ale osobně jako mě to nepotkalo, takže já vlastně nevím, co to je a co to znamená. Já spíš jenom občas, a to má asi každý člověk, že potřebuju proto, abych se ráno probouzel s úsměvem, tak potřebuju vždycky nějaký ten malej úspěch. Jo? Takže když těch neúspěchů je víc, tak si říkám, kdy už přijde zase něco jako pozitivního. No čeho bych se mohl trochu chytit. Ano, ale to se nedá považovat jako za vyhoření. Jo. Takže reálně nevím, co to je, určitě mě to nepotkalo a doufám, že se s tím nebudu potýkat. Taky doufám a přeju ti to. Ty jsi tady mluvil o řekněme, té kvalitě, té službě, těch financí, co by si jako doporučil dneska člověku, který se možná nachází ve stejné jako rozpoložení jako ty před těma pár lety.
přemýšlí, neví, živnosťák a tak dále. Samozřejmě, jak jsme se bavili po válce, každý generál dneska, my dva můžeme říct, není v tom žádný problém, ale já vnímám to, že pro ty lidi na té druhé straně barikády, pokud to tak můžu říct, tak to problém je a to rozhodnutí vkročit do té tmy je jako náročný. No já si myslím, že, nebo souhlasím s tím, že to je pro ně těžký rozhodnutí. Ale ono je to taky hodně na tom, řeknu jejich šéfovi, na tom, kdo je k tomu přivádí a kdo by se měl o ně starat. Starat znamená ne, že by je měl vodit za ruku, ale měl by dohlídnout na tom začátku, že ti lidé vlastně jako pracují. Já si myslím, že zásadní chyba všech lidí, kteří přicházejí do toho oboru a potom odejdou, protože jsou neúspěšní, tak celá řada z nich vlastně si myslí, že pracuje tím, že přijde do práce. Do toho kanclu. Do toho kanclu a čeká, že se něco stane. Ono se jako nic nestane. A tam si myslím, že je hrozně nezanedbatelná role toho manažera, který jako musí dohlídnout na začátku. A ono to není na začátku, to je relativně dlouhou dobu na to. Že bych skoro možná třeba první rok a půl, 2. No, že ten člověk dělá ty aktivity, které k tomu úspěchu jako vedou. A když to jako nedělá, tak ti lidé vlastně, ti, kteří nemají tu sebekázeň v tom, aby ty aktivity, a teď se bavíme zejména o telefonování, domlouvání schůzek, to, že mají plný kalendář, tak pokud nemají tu svoji sebekázeň, tak vlastně řeknou, hele, mně to nejde, já jsem neúspěšný, já to vlastně nedokážu a oni mi neříkali pravdu třeba. Jo. Takže já si myslím, že v tom to je. Jo. Není to ani o tom, že by ten člověk musel být nejchytřejší na celém světě nebo nejlepší obchodník, ale spíš jde o to, aby jako dělal ty věci, které k tomu úspěchu vedou a oni nechal přijdou. si poradit možná. Jo. Souhlasím, no, tak ono je to dost spojený s takovou tou svobodou a tou odpovědností vůči té svobodě. No. Tak jako, když pak člověk přijde z toho jiného režimu a tady vlastně jako dostane tu svobodu, že si teoreticky může ten kalendář, diář, cokoliv plánovat sám, tak pak vznikají tyhle ty problémy, o kterých mluvíš. No, tak ono to je jako jasný. V tom zaměstnání člověk přijde a ten šéf mu řekne, co má dělat a člověk to jako musí dělat po dobu té pracovní doby, kterou tam má. No tak tady je to stejný, tady taky jako musí být někdo, kdo ti řekne, co máš dělat a měl bys kontrolovat, že se to tak děje. Tak když jsme tady mluvili o tvých velkých zkušenostech, máš nějakou historku, která by stála za to, která hovoří za všechny, nebo něco, co tě opravdu jako utkalo? No, na těch začátcích, jsem nad tím přemýšlel vlastně, co mě za tu dobu pobavilo nebo překvapilo. Já jako mám pocit, že když se s někým potkám, tak relativně snadno dokážu odhadnout, zdali ten člověk jako v tom oboru bude schopen něco produkovat nebo bude úspěšný, nebo jak se jako k tomu bude stavět. Ale musím říct, že jsem se 2krát spletl. Jo. A to jsou jako věci, které si určitě musíš zapamatovat, protože v prvním případě přišla asi 65letá paní sama, že chce prodávat to penzijní připojištění. A já jsem říkal, si v duchu to není možný, pane Bože. Jak to bude dělat ta paní, jo, protože jako úplně nevypadala jako člověk, který by měl prodávat nějaké... hlavně nevypadala, myslím tím skutečně, jo. Když jsem se na ní podíval. A teď to nemyslím zle. No a tak jsem jako říkal, dobrý, tak jsem ji jako zaregistroval v té naší hantýrce současné, dostala nějakou smlouvu a myslel jsem si, že tím je to uzavřeno a přestal jsem se jí věnovat. No, ale ta paní začala nosit třeba jako 50 smluv penzijního připojištění měsíčně. Pro mě hrozný překvapení. Po jak dlouhý době jsi z toho všel? Asi za 2. Aha.
ale ona je nosila pořád. Já jsem furt přemýšlel, jak to jako dělá a v tu chvíli se začaly objevovat jako drobné stížnosti. A samozřejmě na mě bylo, abych to s ní řešil, tak jsem si vždycky zavolal a říkám, paní, a teď to vypípáme, abych ji nejmenoval, říkám, nemůžete takhle jako prodávat. A teď ona se mi rozbrečela vždycky jako v té kanceláři. Jo. A já jsem z toho měl vždycky výčitky svědomí. A vlastně ani nic neřekl, jenom jsem potřeboval, aby jako některé věci nedělala. No a vyvrcholilo to tím, že mi volala nějaká personalistka z firmy. Říkala mi, prosím vás, můžete zajistit, aby za mnou paní XY nechodila i na záchod? Já jsem říkal, no dobře, tak zase jsem si zavolal příslušnou paní a říkám, prosím vás, nemůžete chodit za ním i na záchod. No se rozbrečela, že jo, jako standardně. Urputná paní. Urputná paní, no. Ale jako vydrželo jí to dlouho a dneska ani nevím, jako kde je její konec. V každém případě patřila poměrně velmi úspěšným obchodníkům. A druhý případ byl úplně obdobný. Jsme sídlili a měli kanceláře v Motokovu. Volají mi z vrátnice, že tam mám nějakého člověka. Já jsem neměl nic domluveno, tak jsem říkal, to není možný. Tak jsem šel dolů a tam stál takový jako poďobaný 19letý kluk v takovým dlouhým černým kabátě a že teda jde taky prodávat to penzijní připojištění. To asi není ono. Tak jsem mu dal, on neměl ještě ani ničo, tak jsem mu dal dohodu o provedení práce, jenom jsem říkal, hele, tak mám tady nějakýho kusa. Vyzkoušíme. Ale jako ten člověk měl jednu fantastickou vlastnost. On potřeboval, aby se mu dal systém. Takže jemu jsme řekli a vyrobili jsme leták. A on to byl takový typický zvonkař. Normálně dal do výtahu do paneláku leták, že dne toho a toho jim přijde představit penzijní připojištění a v ten den skutečně vyjel tím výtahem nahoru a šel tím barákem ze zhora dolů po těch zvoncích. Ale on opravdu taky nosil 20-30 smluv úplně bez problémů každý měsíc. Jenom potřeboval dostat ten systém a říct, takhle to dělej a on to jako dělal jako opravdu každý druhý den, on to dělal při studiu. Takže to byly takové dvě věci, které jsem si zapamatoval, že jsem se spletl v odhadu těch lidí. Dneska nevíš, kde je konec toho vána. Ne. Bych se musel pátrat, musel bych se podívat. Na co bych se rád tě zeptal, je určitě něco nebo někdo, kdo tě inspiruje, případně jestli máš někoho, nebo co tě vlastně jako ovlivňuje, jakože jestli mě třeba osobně jako zasáhla i třeba informace pár let zpátky s Petrem Kellnerem a tak dále. Vlastně jsem toho člověka na rozdíl od tebe neznal. A teďka jsem si vzpomněl, že vlastně jste se protěli v Generali, takže bych řekl, že jsi měl tu čest, aspoň pro mě by to čest byla. A celkem musím říct, že mě to zasáhlo, nosil jsem to v hlavě nějaký čas, protože to byl svým způsobem nějaký člověk, který mě inspiroval a byl to nějaký představitel té České republiky. Tak to je jenom jako z mojí strany, jestli ty máš někoho, zkrátka dobře, něco, co tě jako trochu utváří možná, protože... A ty si to říkal, já jsem Petra Kellnera zažil, když jsem působil v Generali PP Holdingu. Měl jsem možnost se s ním párkrát potkat, ale že bych s ním řešil nějaké věci z hlediska řízení těch společností, to úplně tak nebylo. Takže já ho vnímám jako osobu, která určitě byla úspěšná. Pokud ty se ptal, jestli je někdo, kdo mě inspiruje, já to slovo hrozně nemám jako rád. Jo. Takže spíš já bych řekl, že mám pár lidí, kterých si jako vážím. A z těch šéfů, který jsem třeba historicky měl, tak si vážím jenom 2 lidí. Ten jeden je úplně ten první šéf vlastně, který mě přivedl tady do toho oboru a to byl vlastně
Jeroen van Leeuwen, což byl člověk, který byl ve vedení Nationale Nederlanden a zároveň byl zodpovědný za ten penzijní fond. Dodnes si myslím, že působí v tom oboru našem, v nějaký mezinárodní společnosti. A druhý člověk, kterého si vážím, tak je pan Mlynář, což je člověk, který mě zase přivedl do Generali a tehdy, když jsem přišel do Generali, tak byl jejím generálním ředitelem. Dnes, myslím, je na zaslouženém odpočinku v důchodu. A ty šéfy, který jsem měl mezi tím, tak vlastně jako jsem registroval, ale jako nepatří k těm lidem, který bych jmenoval, že si jich jako vážím. A možná se chceš zeptat, proč? Těchhle ano a těch ne. Ano, rád se na to zeptám a ještě mám tak jednu podotázku, možná to vemeš jedním verzem. Ty jsi tady mluvil o tom, že máš odhad, cit na ty lidi, který jakoby potkáváš. Těch lidí si musel potkat strašně mnoho. Když si řekněme, vezmeš ty těch horních 10%, 20%, jestli mají nějaký průsečík ty lidi, a kdyby, jestli je něco, co vlastně ty lidi svým způsobem spojuje, a nebo jestli je to o tom, že prostě každý si šel tou jinou cestou, jak kdyby tak. No, já jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, ale teď, když to říkáš, tak co mě napadlo jako úplně první, že mám pocit, že ti lidé jako jsou pořád jako ličtí, jo. Protože pro mě třeba je důležitý, že byť úspěšný člověk, tak se dokáže bavit i s těmi svými podřízenými, protože každý takový si uvědomuje, že vlastně by nebyl úspěšný jenom kdyby byl sám, ale že je úspěšný díky tomu, že kolem sebe má šikovný lidi a že je nechává využít ten jejich potenciál pro to, aby a umožní jim to, tak aby byla, řekněme, úspěšná ta společnost. A to je, myslím si, jako společný jako prvek, jak pro ty dva, které jsem jmenoval, protože byť to byli úspěšní lidé, to znamená dosáhli jako poměrně vysokých pozic v úspěšných společnostech, tak vždycky to byli lidé, kteří dokázali jít za těmi obchodníky, dokázali se s nimi bavit, dokázali si s nimi sednout ke stolu, jo, jako rovný s rovným a nehráli si na ty velké šéfy, kteří jsou zavření někde v nějaké kanceláři a v nejvyšších patrech. A dostat se k nim je vlastně jako problém. A nebo pro celou řadu těch řadových lidí, kteří pracují, tak byli jak Yeti, že jo. Všichni o něm ví, ale nikdo ho nikdy neviděl. Tak to je přesně ten typ lidí, který já nemám rád, ale ti dva, o kterých jsem mluvil, tak vlastně jako určitě mají společné tady to, že byli mezi těmi lidmi a věděli, co se v těch společnostech děje. Štefane, já ti moc děkuju za tvůj čas, za tvoje názory a za tvoje zkušenosti, protože jich je opravdu mnoho. Díky, že jsi dorazil a doufám, že až tě pozvu někdy příště, takže neodmítneš. Já děkuju, ještě jednou děkuju za to pozvání. Určitě neodmítnu, i když jako natáčení, to jsou věci, které úplně nemám rád, ale... Říkal jsi, že nejhorší jsou ty rádia, tak tohle je skoro jako v rádiu. Dobře. Děkujeme.